podtrženo, sečteno a dnes docent Roman Šmucler. Dobrý krásný den. Krásný den, krásný den. Jsou novinky, pane docente. No to já se těším. Já od dneška na to musím myslet, protože ráno vyběhla tato zpráva na iDnes. Chci zavést regulační poplatky. Řada lidí zdravotní systém zneužívá, řekl Válek, podotýkám současný ministr zdravotnictví. Tak on má pravdu v tom, že ty vlastně se zneužívá ten systém, že ty regulační poplatky dávaly smysl, ale samozřejmě je velký rozdíl mezi tím, že třeba on si myslí jako minister, že by to chtěl zavést, že by to udělala tato vláda. To si nejsem moc jist, jo? Protože my jsme mistři světa v počtu návštěv u lékaře, máme jich skoro 12, zatímco třeba Rakousko má 3, to je jedno z nejmíň. Rakušáci jsou zdravější, jako žijí díl za rok na jednoho člověka a souvisí to s tím, že tam lékař hlavně léčí, to znamená, praktický lékař vás zná. Vy, když k němu jdete, tak on se snaží maximum věcí vyřešit, neposílá vás po všech čertech a už vůbec není možný, že by někdo šel k praktickému lékaři a pak si řekl, je, to já možná nejsem dobře vyšetřený, tak ještě se nechám znovu úplně stejně vyšetřit v nemocnici a pak půjdu k někomu jinému. Čili mají v tom systém. No je to obecně taková politická věc, že si teďka jako Česká republika jsme na křižovatce, buď si říct jako těm Rakušákům, pojďme zapomenout na ten rok 1918, ten Masaryk byl konec konců Slovák, vemte nás zpátky, zorganizujte nám to. A nebo to musíme si začít organizovat, ale prostě ten chaos, co tu je, to už prostě nejde. A tohle to je jenom detail. Regulační poplatky jsou všude na světě, bez nich to prostě nefunguje. V Německu mají velmi štědrý systém, ale prostě u všeho musíte zaplatit nějaký peníze, abyste měli, jak říkají Američani, skin in the game. To znamená, že jste si říkali, opravdu to chci? Jo? A ne jako v Čechách, že řeknete, no, jedu na dovolenou, co kdybych tam byl nemocný, tak já řeknu doktorovi a on mě pošle antibiotika SMS-kou. A my tady pomřem na ty antibiotika, protože lidi berou úplně nesmyslně, máme obrovskou spotřebu, stojí to peníze a nic to nestojí. Všude jinde byste musel třeba z těch antibiotik aspoň třetinu zaplatit, u nás ne. Ono už je to nějakou dobu, co jsme zažili éru poplatků. Kolik teď aktuálně by bylo tak únosné, aby činili ty regulační poplatky? Ono se ví celosvětově. U nás ty poplatky byly zavedeny velmi dobře. To byla prostě strašná demagogie proti těm poplatkům. Abychom si řekli, jaký jsme absurdní stát, tak David Rath je vymyslel a pak, jako když vstoupil do sociální demokracie, tak proti něm bojoval. Udělal oranžové tsunami. Že? To je Česko. Že? A ty poplatky byly vymyšleny dobře, to znamená, byla to marginální částka, myslím, že to bylo těch 30 korun, 90 za pohotovost. A ještě to bylo vymyšlené tak, že ti opravdu chudí lidé měli strop na ty poplatky, takže vlastně nemohli zaplatit víc, tak co chcete jinak? Jo? Čili ty chudí nemohli říct, že je to nějak ochuzuje. A dneska ještě v éře, kdy je digitální platba, tak tehdy ještě byly nějaké řeči, jakože ty drobáky a že byly ty automaty, z toho to lezlo, no a tak dneska by asi byl nejmenší problém, byla nějaká čtečka, vždycky by tam člověk přiblížil ten mobilní telefon, ono by to píplo a to je celý. Jak to zafungovalo, vzpomenete si tenkrát? Já to znám velmi dobře, že jsem to analyzoval do detailu. Samozřejmě získali peníze zdravotníci nějaké, ale podstatná věc byla, že strašlivě ubylo těch zbytečných návštěv. Jo, a ubylo třeba zbytečných návštěv jakoby pohotovostí, ale zcela zbytečných. Jo, to znamená, my třeba jsme si zvykli v České republice, že k zubnímu lékaři se chodí večer. Jo, čili pohotovost přes den a má vás jít každý zubní lékař, když vás nevezme, my jako komora uděláme velký průšvih a spousta lidí čeká večer, protože to nic nestojí. Jo, jdete v 7 na celopražskou pohotovost a jako 90 korun tam teoreticky můžou vybrat. Jo, čili všude na světě to takhle je. Musíme domyslet ty věci, v České republice třeba to byla taková absurdita, že když byly ty poplatky 90 korun, tak hodně lidí si třeba volalo RZ-u na úplnou hloupost a přijela ta sanita, protože to se těch 90 korun ušetří, jo, na té pohotovosti museli platit. Takže musí jako vymyslet, aby tohle se nám zase nedělo, že když má někdo klíště, aby si nevolal RZ-u. Ale určitě musí být nějaká spoluúčast a pak si můžeme dovolit lepší medicínu. Jenže jak já poznám, pane docente, kdy je to zbytečná návštěva a kdy není? Já myslím, že 30 korun nějakým způsobem jako nikoho nějakým způsobem nezničí. Jasně, ale... A pak byli opravdu lidi a jsou lidi, kteří to mají jako řekněme zábavu chodit po těch lékařích. Jo? Ne, že by jsou osamocený,
mají to jako vlastně highlight týdne, kam jdou a prostě nerozmýšlejí ty věci. To je pravda? To je pravda. Já třeba řeknu třeba zubní pohotovosti jako takový, tak velká část zemí Evropské unie nezná. Jo, když jim řeknu zubní pohotovost, tak mi říkají, jako co zubní? Jako pohotovost, jakože zubní lékař v noci někde čeká, kdyby někdo přišel. Proč to jako děláte? Jo, teď většina těch lidí si může vzít prášek na bolest a ráno jde ke svému zubnímu lékaři nebo k nejbližšímu zubnímu lékaři. A když jsou nějaký, pak jsou nějaký někde pohotovosti, když by se někdo vyrazil zuby nebo opravdu zásadní věci, tam by i vyřešili nějakou. Ale proč jako v noci v každém okrese čekají? No a samozřejmě, když čekají, no tak spousta lidí si říká, a proč bych chodil přes den, můžu jít v noci. A můj zubní lékař je drahý, protože mi třeba navrhuje, že mi zachrání zub s bílou výplní. No tak já jdu v 8 večer na pohotovost, tam mi to vytrhnou na pojišťovnu. A nemusím se objednávat za měsíc, ale oni mě dneska musí vzít. Ten systém nefunguje. No ale počkejte, zase jsem četl na druhou stranu, že takový ten pan Vančura ze Spiritual Quintetu, tak zemřel na to, že nebyl lékař zubní. Ne, že nebyl zubní lékař. On se tak bál, že nešel k tomu lékaři a takový lidi budou pořád. Že nám říkají, že... On se tak bál? No, že tragédie v české stomatologii, že třeba, já nevím, 400 tisíc lidí, 600 tisíc lidí nechodí na prohlídky k zubnímu lékaři. Spousta z nich nebude chodit nikdy, protože se prostě bojí. Nebo prostě nejsou tak pořádní, aby chodili a přijdou jenom, když je přivede bolest. On se tehdy mimochodem nebál teda toho stomatologa, pan Vančura, ale bál se covidu. To byla taková oběť covidové hysterie, aspoň teda tak, jak to bylo v médiích, já jsem u toho nebyl, že se prostě bál, že se někde nakazí, snažil se to odložit a umřel, bohužel. Tak, my jsme tu zničení a on se vyspinká, nasnídá. Útok na ministra. Ve sněmovně bouchly emoce. Předpokládám, že jste sledoval aspoň trošku, co se teď dělo ty poslední dny. Pan Okamura mluvil 7 hodin, pane docente. Já si myslím, že tohle už prakticky nikoho nezajímá. Jo, že to je opravdu jako pro fajnšmekry. Já sleduju, mě úplně šoklo třeba na Twitteru, kde spousta jako lidí se živí tím, že něco komunikuje, tak vlastně tohle si prakticky nikdo nevšiml. Jo, ta věc je vlastně, od samého začátku je jasný, že to asi ta vláda jako prosadí. Vláda si dala ohromný vlastní gól tím, že neudělala to, co jsem tu minule navrhoval, nějaký zásadní opatření, to znamená Česká republika směřuje k nějakému krachu. Já neříkám, že bude platební neschopnost brzo, ale ohromně se zadlužujeme, ty dluhy teďka ještě mají vysoký úročení, takže o to rychleji jdeme do pekla. No a každý, kdo má, řekněme, základní školu, tak ví, co by se mělo teďka asi dělat. To znamená, že řekněme, by se řeklo 300 miliard osekáme z těch dluhů letos. To furt nebude jako na nule vyrovnaný rozpočet. No a 300 miliard je, řekněme, kdybych chtěl být v uvozovkách spravedlivý, tak bych aspoň na chvilku zvýšil daně o 150 miliard a 150 miliard bych někde posekal. Já samozřejmě si myslím, že by to šlo třeba 200 plus 100 nebo 250 plus 50. To samozřejmě bude řev strašlivý, to, co se děje s těmi důchody, je nic, protože když budete mít osekat 250 miliard, no tak třeba řeknete, že ne, teď se o něco sníží valorizace, ale že se třeba nebudou valorizovat důchody rok vůbec, že se nebudou zvyšovat platy ve státní správě, no to bude hukot. A kdybych byl premiér, tak bych to hezky dal všechno do jednoho balíčku, jako to dělával blahé paměti Václav Klaus. Teď to tam mohlo najednou všechno projít. Všichni napříč společnosti by měli svoji ránu, takže by tam nebyla ta křivda pro důchodce. Bylo by to tak, že prostě by se říkalo, aha, tak těmhle sebrali, tam těm sebrali. Ale kdo jenom trošku jako umí počítat, tak by řekl, no tak co se dá dělat, prostě jsme na krach a těch 300 miliard se někde prostě musí najít, jinak to skončí strašlivým malérem. Takže tohle měla udělat vláda, teď je tady jako show, která bude trvat 3 dny, 4 dny, já nevím. Slavně se pokrátí ty důchody, ty důchodci budou naštvaný, že řeknou, proč zrovna my? A ty podstatné věci se stejně neřeší, takže by ty poslanci měli mít brzo nějaké jako zásadní zasedání. No a tentokrát už to nebude nějaká menší valorizace, ale tentokrát už to budou věci, které budou fakt bolet. Jo. To zná třeba si říct, já jsem si všimnul, že třeba dneska je docela běžný, že ve škole, kam já jsem chodil jako dítě a byl tam jeden učitel, tak jsou tam dva, že se říká, že je inkluze, takže je tam jedno dítě, který má být jako postižený. Já jsem v nějakých školách viděl, že ty děti jsou docela fajn, jsou třeba romský a jsou tam dvě učitelky, no tak
třeba někdo řekne, no, to asi nepůjde, no tak zase zpátky v některých třídách bude jenom jedna učitelka. Nebo celá rozumná věc je zeptat se, jestli musíme mít 9 let základní školy, když ta 9. třída je taková jako nemoc efektivní, jestli by nebylo lepší jich mít 8. A zase jako to bylo docela rozumně za komunistů třeba 2 roky říct, ale každý musí ještě 2 roky někam chodit a musí se něčím vyučit, nebo aspoň 2 roky chodit na střední školu. No a to jsou jako ohromné úspory. No to je potřeba udělat, ale určitě bude někdo křičet, protože když zrušíte 9. třídy, no tak spousta učitelů ve škole nebude potřeba, že? Mm-hmm. Tak Čína okřikuje Česko, aby nechalo výtržností. Představte si a podívejte se, tady náš pan ministr zahraničních věcí. Ta Čína, ta nám způsobí ještě velký vrásky, pane docente. My tak jako máme takový národní sport tady, že pro část politického spektra, pro naše volby, aby třeba v Hradeckém kraji se někdo dostal do kraje, tak řekne, já jsem z té strany, která sice slíbila, že se spraví ty silnice, oni se nespravili, ale naše strana řekla Číně vy. Jo? A ty lidi tady na to jako slyšej a zvolí je. Takže to je taková hra, kterou my tady hrajeme 30 let, že my jsme pro tu Čínu podrozlišovací schopnost a my vždycky část našeho politického spektra se zastává Dalajlámy, teď jsme ho nějak znova objevili, už jsme ho pozapomněli a teď to byl Tajvan. A my té Číně jakoby hrozíme, ale ta Čína se neozývá z těch sfér, které by byly významné. To znamená, až čínský prezident řekne, že ho ta Česká republika naštvala, tak se budeme divit. Ale teď tak jako z povinnosti se ozve nějaký 26. úředník, někdo, ale na té Číně si řeknou, hele, ty Češi ve finále od nás kupujou, až se z nich kouří. Jo, čili je to země, která nám se mrve peníze horem dolem, to je finále. Podporuje ten náš komunistický režim, protože oni kde co už si neumí vyrobit. Bez našich výrobků nesmontujou ty Škodovky. A my vlastně od nich nic nedovážíme. Jo, pro ten čínský trh pro naše finalizátory není zajímavý. On je pro nás zajímavý, aby nám náhodou třeba nezarazili nějaký ty čipy. A je pro nás důležitý, aby Němci se chovali úplně jinak a oni se chovají jinak, protože na konci dne ta Čína řekne, tady je nějaký VW a část toho VW se jmenuje tak zvláštně Skoda, my to neumíme jako říct, ale je to prostě Volkswagen, je to Mercedes a vždycky spolkový kancléř se chová tak jako v poznání úctivěji k té Číně, protože oni tam reálně vyvážejí. Že? Takže to je taková hra, kterou tady hrajeme 30 let. Za těch 30 let se ukázalo, že ta Čína nějak nemá chuť to nějak zvlášť řešit, protože si myslím, že z jejich pohledu jsme nějaký malý stát za Ruskem, tam na tom poloostrově Evropa. A asi necítějí potřebu si třeba pokazit ty exporty a to, že vlastně na nás bohatnou. Že? A teď jako, až budou ty elektroauta a budou sem na veliko vlastně, místo toho, aby jsme vyráběli nějaký levný auta v Mladé Boleslavi, tak až sem budou vozit ty auta, tak já myslím, že možná pak by bylo docela fajn, kdyby tady aspoň montovali. Zase jenom vysloveně nevozili těma loděma, protože ta Čína v tom má ohromný náskok. Čili je to takový, já tím nechci říct, že se nemáme zastávat Dalajlámy, to je určitě správný, že se nemáme zastávat Tajvanu, to je taky správný, ale taky umění diplomacie má své zákonitosti. A my jsme, myslím, trošku jako burani nebo nevychovaná země, jako působíme. Jo, v té diplomacii to má být tak, že když se jako rozhodneme, že pomůžeme tomu Dalajlámovi a my mu pomáháme tak spíš psychologicky, že ho uvítáme v Praze. Že? A kdybychom jako chtěli pomoct tomu Dalajlámovi, no tak co musíme? Musíme skřípnout tu Čínu. Jo? To asi jako Češi neuděláme. Skřípnout Čínu můžeme jako silná EU. Nějakou opravdu silnou akcí vůči Číně, třeba že jí napálíme obrovský clá, že něco uděláme. A pak jsme schopní na konci třeba nějakého hrozného procesu dokonce Čínu donutit, že třeba udělá autonomii tibetské oblasti. To by byla jako pomoc. A my nic takového neděláme. My tady vyvěsíme někde na radnici tibetskou vlajku. A ten princip není, že ta Čína to nějak jako tím trpí. Ten princip je, že se tím určitý strany zviditelní v našem vnitropolitickém boji. Takže asi je to takový jako ideální situace teďka. Babiš slíbil demonstraci důchodců, pokud koalice prosadí nižší růst penzí. Umíte si to představit? Co dokážu představit všechno? No tak, ale jako
ta opozice, to prodlužování toho jednání, to je legitimní. To, že Andrej Babiš se zastává důchodců, je legitimní. Ale Andrej Babiš sám moc dobře ví, že tuhle tu situaci s těmi důchody způsobil on tím, že vlastně nadstandardně přidával nad ten vlastně matematicky dobře způsobený vypočítaný systém inflační, takže vlastně teď, kdy ten stát je opravdu v háji, tak té vládě nezbývá nic jiného, než tohle udělat. Ale proč ta vláda takhle složitě řeší jenom ty důchodce, to bych se opakoval, co jsem řekl před chvílí. A vlastně v tom, co se řeší v České republice, to znamená, řeší se jenom PR, řeší se hezké zprávy, kdo kde bude demonstrovat, tak v tom ta vláda udělala chybu. Andrej Babiš možná získá nějaké body, ale kdyby snad jako někdo z těch politiků měl rád Českou republiku, jakože nemá, tak by si nějak sedli asi, když už tam jsou celý ty dny a začali přemýšlet, jak těch, já nevím, 400 miliard dluhu, co nám hrozí, nějakým způsobem společně začnou řešit. A já jsem během těch tří dní měl mít nějaké zásadní jednání, nějaké věci jsme měli posunout. To se všechno kvůli tomuhle odsunulo. Příští týden budou určitě všichni zase se rekreovat z této záležitosti. Takže je to úžasná PR-ová akce jako celá politika v České republice. A nic se tu neděje, stagnujeme, zaostáváme. A doba, kdy jsme doháněli Západ, kdy tato republika někam směřovala, je pryč. Ani jedna z těch stran nemá vizi. Čili jestli je tam současná vláda, která teďka sebere důchodcům nějakých těch 70 miliard v nějakém tom, nebo jestli přijde Andrej Babiš a těch 70 miliard jim dá, no tak ta Česká republika stejně zkrachuje, ne? A není žádná strana, která by řekla, že my tu republiku chceme zachovat. Jo, všichni vlastně jenom soutěží v tom, kdy jako se nám zhorší ratingy a kdy dřív půjdeme do nějakého průšvihu. Může toto být, myslím, ta demonstrace výstřel z Aurory? Nebude to žádný výstřel z Aurory. Jestli vůbec nějaká demonstrace bude, tu demonstraci plánuje někdo jiný, ona má být, že brzo. Kdyby byla nějaká Babišova, tak žádný výstřel z Aurory to nebude, protože politicky je to poměrně stabilizovaný a většina lidí prostě chápe, že ten průšvih je jako veliký, ale samozřejmě to, co může být výstřel Aurory, je, že ta vláda jak je nešikovná. Tak tím, že kdyby se totiž těch 300 miliard někde teďka osekali jednou ranou, tak jednak pomůžete státnímu rozpočtu. To je pro lidi věc taková, jako ještě třeba řeknou, to nejsou moje peníze. Jenomže by se tím zasekla ta inflace. Že? Když ty peníze rozhazujete o 70 miliard rychlejiš nebo pomalejiš, no tak ta inflace běží dál a ty lidi chudnou, protože málo kdo s výjimkou důchodců, a teď už ani ne ty důchodci, dostává peníze zvyšovaný o tu inflaci a směřujeme k průšvihu. Látku podobnou marihuaně je možné koupit v automatech. Přístup k ní mají i děti. Co si o to myslíte? Konec zvonec, tohle prostě vůbec nesmí být. My jsme teďka mám zajímavou zkušenost ze Spojených států, kde se hodně deregulovala ta marihuana. Já nejsem odborník na protidrogovou politiku v tom smyslu, jak máme trápit nebo netrápit i opravdu závislé. Myslím si, že v České republice to dlouho běželo docela dobře. To znamená, ty věci jsou tu zakázané. Ale když to někdo přehání, to jsou taková ta menší než malá množství, tak ten zákon je schopen nějakým způsobem jako udeřit. Takže myslím, že jsme hodně liberální země, ale ty dealeři to mají těžký, takže se tu nestřílejí po ulicích a tak dále. Myslím, že to je rozumí. Čím víc půjdeme do nějaké deregulace, což Piráti a všichni, tak budeme mít problémy. A ve Spojených státech se to hodně deregulovalo a kolegové lékaři s tím mají obrovský problémy. Protože ta marihuana není prostě, to není vitamin C, že jo? Čili ona, můžeme jako diskutovat, jestli je to menší zlo než alkohol a tak dále, ale v této zemi, která z těch zemí, které nějaký dávají aspoň trošku reální čísla, je skoro nejvíc vypitá, vychlastaná v rámci světa. Teď nechci říct, jestli Rusové dávají dobrý, špatný čísla a jestli pijeme víc než oni nebo míň, ale to prostě strašný. Čili tady alkohol tu jede a teď jestli si chceme dělat další problémy s tím, že děti budou závislí, že ta marihuana z nějakého takového skrytého rekreačního, ale v pohodě kouření, to dopadne jako v New Yorku, kde běda, kdybyste si dal doutník, běda, kdybyste si dal cigaretu, ale v tom úplně je ta modro, jak všichni kouří marihuanu, protože to je progresivní. Ale spousta lidí neví, jaký má psychiatrické danosti, jaký má svoje geny. Čili spousta lidí, kteří jako novinář je x doležel s tím, nějak žijou celý život. A pak je spousta lidí, kteří si to dají párkrát a mají veliký problémy. Čili já bych si s tímhle vůbec nehrál. Na Fábii zapomeňte.
Šikana venkovanů. EU plán s auty. Už za 2 roky. Pan Turek, náš kolega. Tak to, co je dobrá věc, je, že Německo tenhle týden a Itálie si stoupli na zadní. Začínají jakoby se stavit proti těmhle plánům. V Německu asi postupně dochází k nějakému jako vystřízlivění z řady těchto věcí, tak já doufám, že se to ještě jako posune. I ty evropští poslanci nějak jako dali stranou řadu elektromobilů, začínají experimentovat s vodíkem, které je fajn, akorát, že když to bouchne, tak to zruší i ten barák, v kterém to je. Takže já ještě uvidíme, jak to bude. Prostě to, aby politici plánovali, či máme jezdit, je nesmysl. A samozřejmě v České republice, kde spousta lidí žije na venkově, kde mají nějaký svý 15 let starý auto, bez toho auta doslova pomřou, protože potřebují jít do práce, potřebují dělat spoustu věcí. A ty laciný auta jsou přece ty řemeslníci, co nejsou, ne? Tak chceme, aby definitivně odešli někam do ciziny. Čili je to naprosto politika, která pro zemi, jako je Česká republika, je nesmyslná. Pro koho je toto dobrý, pane docente? Já to pořád to tak bádám, pořád si to přemítám v hlavě. Pro je to dobrý, jasný, vemte si, jaký ohromný penízek stále nafouklá cena Tesly. Já myslím, že se v tom spousta lidí vidělo, i měli akcie té Tesly. Určitě je to super pro Čínu, která to nemůže nevyhrát, protože ovládá ty suroviny. Čili já myslím, že soudruzi, jak jsou napojený na Čínu a spoustu těch věcí jako načichlí, tak pro tyhle ty všechny je to dobrý. Čili každá věc prostě přináší nějaký efekt. No. Čína má vlastně už dneska skoro monopol na ty fotovoltaické panely. V tuhle chvíli spousta lobbystů je napojená na to, že se to kupuje z té Číny, montují těm lidem na střechu, protože jsou nějaké dotace, ale teďka třeba vidíme v Polsku, že jsou obrovské problémy, protože až si to velké množství lidí na ty střechy namontuje, tak najednou začne být nestabilní soustava, začnou třeba ty firmy krachovat. Ale hlavně na konci dne, když ta Čína dojde k závěru, že nepotřebuje tyhle ty dealery tady, že to bude dělat celý sama, tak to tak prostě bude dělat. No. Já jsem vám na toto téma viděl včera paní Jílkovou v České televizi a tam byl ten europoslanec Peksa. Mm-hmm. A já jsem tak na něm sledoval, na tom pánovi, že on nebyl ochoten o tom vlastně ani nějak moc diskutovat. To je pravda, to jeho přesvědčení až taková nějaká... Myslím, že to je takový jako forma náboženství a zřejmě těch lidí, když mluvím, tak oni mají představu, že bude nějaký nový, modernější svět. Jo. A já jako... Co když bude? Já jsem fanda jako evolucí, ale co jsem se naučil, že jsem žil v plánovaném hospodářství, žil jsem ve volném trhu. A v tom volném trhu vlastně jsme hrozně překvapeni, jak spousta věcí, které jsme vůbec netušili, se prosadila. Že jo. Takže všichni se shodli, že teď budeme lítat do vesmíru a budeme mít dovolenou na měsíci. To se neděje před třeba 40 lety. A nikdo netušil, že přijde něco jako smartphone. Že? Umělou inteligenci jsme se představovali úplně jinak, než tak, jak funguje, teď rychle mění všechno. Čili to je všechno trh, to jsou všechno vývoje a plánování prostě nikam nevede. No, Československo mělo spoustu jako dobrých plánů, teď nám třeba chybí, jako třeba obchvat Prahy, no ale v zásadě ten hlavní plán byl nějaká válka s Německem, která se nikdy nestala. Že? Takže jako může se nám stát, že tady všechno jako zorganizujeme na bezvadný plán elektroaut a to prostě nebudou a bude konec. Ende Schluss s celým kontinentem. Nechce se mi končit tímhle tím. No, hlavně jakoby, co budou dělat tyhle ty peksové, že jo? Čili to jsou většinou lidi, kteří žijou z nějakých státních peněz. Ještě když je zvolený europoslancem, OK, ale spousta z nich je na nějakých magistrátech, to už jako by tam nemuseli třeba být jako poradci, no ale velká část je v různých nevládkách, který živíme a tak dále. A měli by si pomalinku spočítat, že když ten stát jede na dluh, tak tohle se prostě musí oříznout. No tak to bylo optimistické zvolání nakonec. Těším se na příště, pan docente. Já taky. Děkuji. Díky, nashledanou. Nashledanou. Podtrženo, sečteno a docent Roman Šmucler.